Dámy a pánové, milé sobotické publikum, už myslím, že můžeme zahájit. Ta akademická čtvrthodinka už se naplňuje. My bychom vás velice rádi chtěli přivítat a zase znovu už vlastně, já nevím, po druhé nebo po třetí, zahájit Šrámkovou sobotku a to její takovou pracovní část. My už jsme měli včera slavnostní zahájení a někteří z nás tak jako v duchu a v duši si zahájili už v tu sobotu. Programu už jsme absolvovali velice mnoho, ale dneska začíná ten festivalový pracovní život. Máme dílny, začínají besedy a začíná také přednáškový kurz. My jsme opět letošní přednáškový cyklus připravili společně ve dvojici s panem doktorem Vlastimilem Čechem z Brněnské Masarykovy univerzity. Tu bych vám rád představil paní docentku Irenu Vaňkovou z Pražské filozofické fakulty. Tak to jsme my. Jsme to zamýšleli a doufáme, že to tak bude, by měli ukazovat strukturu toho našeho festivalového tématu. My už víme, že to je téma poslyš, jak zní, mluvená řeč, hlas a rozhlas. A za chvíličku začneme s první přednáškou, která je o hlasu. A doufáme, že nám to ukáže vlastně, nebo vám to ukáže, jak jsme to téma mysleli, když jsme ho vymýšleli ještě s dalšími členy programového výboru. Co bych ještě řekla na úvod, to si myslím, že už by mohlo stačit. Nebudu tady recitovat, o čem budou ty další přednášky, to si můžete dočíst v materiálech festivalových a dám slovo ty kolegovi, aby vám řekl nějaké věci organizační. Já děkuji za slovo. Ještě dámy a pánové doplním, že od úterý do pátka budou probíhat paralelně s přednáškami v odpoledních hodinách také besedy, které nějakým způsobem extendují to naše téma, které jsme si pro tento ročník zvolili, takže vás srdečně zvu na 16:00 odpoledne. Další věci, které vám chci sdělit, se týkají spíš organizačních věcí. V předsálí u klavíru stojí členka přípravného výboru, nebo bude stát potom zase po skončení přednášky Ivo Lubinová, kde má prezenční listinu, kde se zapisují učitelé, kteří chtějí potom vydat osvědčení o absolvování celého přednáškového cyklu v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Do tohoto seznamu se ještě můžete dopsat a podle interních kuloárních sdělení u takových lidí, kteří o to osvědčení obdrží, potom vede k nižšímu snížení platu, které je plánováno na učitelů. Prosím, využijte tuto nabídku a vy se napište. Zároveň prosím kolegyně Lubinové zdůrazněte, kdo opravdu to osvědčení potřebuje. Ano, aby se nevyskytal zbytečně papír s něčím, co nepotřebujete. Tak a druhá, poslední věc se týká, opět je těch volných dispozicí, mohli se zakoupit některé knížky z nakladatelství Unipress v Brně a z jiných nakladatelství je tam Pavel Bervar, Černá na Kostelce, je tam Computer Press z Brna, kde se prodává knížka Miroslava Karase, který s námi bude besedovat ve čtvrtek. A potom některé přednášející, jako je paní doktorka Šulcová, páteční naše přednášející, a naše besedující úterní, paní Andrea Jochmanová, budou prodávat svoje knížky neprodleně v zápěti po besedě, případně po přednášce. Takže já pošlu z každé strany seznam, který si budete chvíli během přednášku studovat a zamyslet se, jestli se zastavíte potom v městské knihovně a zakoupíte, co je potřeba za zvýhodněnou cenu. Takže já děkuji a přeju příjemný zážitek. Teď už začneme opravdu na ostro. Já bych ráda mezi námi přivítala pana docenta Radka Skarnicla z Filozofické fakulty Pražské univerzity. Dobrý den.
ředitelem fonetického ústavu Filozofické fakulty. Vy si můžete jeho medailonek i abstrakt přečíst. Zase ve festivalu materiálek na úvod řekněme, že vedle své akademické dráhy je známý jako forenzní fonetik, to je taková velice zajímavá profese, která se hodí do detektivek nebo nějakých kriminálních seriálů. A myslím, že pro veřejnost je to velice zajímavé. A když se podíváte do online prostředí, tak tam najdete spoustu rozhovorů nebo přednášek pana docenta Skarnicla. Byl i u Jiřího Jana Krause v tom pořadu. Jedno, takže ve Vlasovce. A u Lucie Výborné v Radiožurnálu. A když jsem se probírala těmi ohlasy, tak tam byly takové věci, teď tady nemám zapsáno, jako je to borec, jo, vzpomínám si na fonetiku, takže tam byly i odkazy právě na tu jeho učitelskou akademickou činnost a myslím si, že všichni studenti z naší fakulty, kterých tady vidím několik, tak ho mají spojené s tím předmětem fonetika, fonologie, jak se to jmenuje, že všechny prostě učil. A nám tady udělá možná takový úvod do té problematiky hlasu, hlas a co všechno s ní umíme. A také zabrousí, doufejme, do té své praxe forenzního fonetika a řekne nám, jak se zkoumá lidský hlas a jak z hlasu můžeme odhalit podstatné věci o určitém člověku a jak ho můžeme identifikovat na základě hlasu. Já vám mluvím, přidávám slovo panu docentu Skarnicovi. Děkuji, dobrý den. Děkuji organizátorům za pozvání, je mi čest otevírat, byť to kolikáté, jak jsem pochopil, tento festival letošní. A rád bych se tedy podíval na lidský hlas, lidskou řeč a co všechno s tím vlastně umíme, co všechno s tím děláme. Nevím, jestli se dostanu ke všemu, co říká paní docentka v úvodním slově, ale částečně ano. Začnu trochu netradičně a pustím vám čtyři ukázky a chtěl bych, bude to pořád stejná věta, a chtěl bych, abyste si zkusili o tom mluvčím něco naposlouchat. Byť z jedné věty, co všechno jsme schopni o těch mluvčích vyčíst nebo vyslyšet. Pojďme to zkusit. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Co všechno by vlastně z toho jsme schopni slyšet? My vlastně těch informací, které získáváme o mluvčím, jenom takhle z krátké věty je spousta. Kromě toho, že je to muž, že jsou všichni tak nějak, řekněme, mladšího, středního věku, určitě tam cítíte i nějaké prvky třeba osobnosti, osobnostní charakteristiky a tak dále a tak dále. Takže to, co vlastně já chci dneska tady ukázat, je variabilitu řeči, co všechno s tím hlasem umíme, protože právě díky tomu, co všechno s tím hlasem umíme, my jsme schopni všechny tyto informace z hlasů vyčítat. Takže chci se podívat vlastně převážně na produkci řeči. Možná jste nečekali, že jste přišli na hodinu biologie tak trochu, ale to nevadí. Doufám, že i tak to bude zajímavé. Takže když se bavíme o řeči, tak můžeme říct, že je to nějaký komunikačně funkční proud vzduchu, který modifikujeme pohyby mluvních orgánů. To znamená, to, co vlastně já dělám, když mluvím, tak jenom rozpohybovávám vzduch.
ředím a hustím vzduch kolem sebe, to se přenáší k vám. Dělám to pohyby mluvních orgánů. No a ty pohyby a to všechno je komunikačně funkční, protože vy z toho jste schopni něco rozumět. To, co je na tom klíčové, je, že ty pohyby jsou koordinované a jsou naučené. Nebo lépe řečeno, přeučené. Řeč je něco, co děláme většina z nás desítky let už. A je to přeučené v tom smyslu, že o tom vůbec nepřemýšlíme. My vlastně nevíme úplně, co se děje. A je to jako schůzí. Kdybych vám řekl, popište mi, co děláte, když jdete, když chodíte, tak pravděpodobně řeknete něco ve smyslu, no pravá před levou a pak znovu levá před pravou. A jako domoz více detailů už asi nejsme schopni úplně jít. Možná bychom řekli, že ohneme koleno, nebo nevím, položíme, jo, ale jaké svaly se zapojují, jaké koordinaci vzájemné fungují, to nevíme. A podobně to funguje u té řeči. A tu přeučenost řeči si potom třeba uvědomíme, když se začneme učit nějaký cizí jazyk. Kdybychom tohleto měli přečíst, to je španělské slovo, které znamená něco jako těšíně, a pokud neumíte španělsky, tak by člověk asi řekl něco typu jako encantado. To ale vůbec nezní španělsky. A aby to znělo španělsky, tak se musíme hodně posunout a musíme říct něco jako encantado. Potřebujeme vlastně dostat úplně jiné artikulační nastavení, potřebujeme se dostat jazykem daleko víc dopředu na zuby, aby to znělo španělsky. Musíme to d, nemůže být d, ale d, to je to jenom jako uvolněné hodně a tak dále. Takže až když se vlastně učíme nějaký třeba cizí jazyk, cizí řeč, tak nám dojde, jak ta naše výslovnost je přeučená a jak jsme, v ní zároveň zavřednutí. A vystoupit z toho je poměrně těžké. Takže snaha naučit se výslovnost cizího jazyka je takovým důkazem, jak moc je, nebo jsme v té naší češtině pochycení. Takže jak už jsem naznačil, řeč vzniká synergickou souhrou mluvních orgánů a my typicky tu produkci řeči dělíme na tři složky, to je to, co najdete v každé učebnici, že máme tedy složku respirační, dechovou, fonační, to znamená kmitání hlasivek hrtanu, a artikulační, ten primární vzduchový proud, je modifikován artikulačními orgány ve vokálním traktu. Typicky se na ten fonační aparát nahlíží jako na zdroj zvukové energie a artikulace potom jako filtr. To znamená, ta primární zvuková energie je filtrována do těch podob jednotlivých hlásek a tak dále, to všechno slyšíte. Já se k těm třem složkám postupně tedy trošku podrobněji dostanu a po dýchání řeknu jenom velmi stručně. Dýchání je samozřejmé, ale pro vás, kteří jste profesionálové v oblasti používání řeči, používání jazyka, víte, jak je to vlastně ve skutečnosti nesamozřejmé. Jak je nesamozřejmé správně dýchat dnes už. Správné dýchání je samozřejmě klíčové pro to, abychom mohli efektivně hovořit. A často na to zapomínáme. Často zapomínáme, jak je to důležité. Zkuste chvilinku, takže byste to nedělali, ale zkuste chvilinku dýchat a uvědomovat si, co se děje. Pojďte chvilinku dýchat a vnímat si, jak dlouho předběžně poměrově trvá nádech, jak to vyjde. Jak je to přibližně? Výdech je delší, ale ne, moc pravděpodobně. Někdy se říká jedna ku jedné, někdy se říká, pardon, jedna ku dvěma, dvě ku třem, něco takového. Jo, takže výdech bývá typicky o trošinku delší. Při řeči je to hodně jiné. Při řeči my musíme ten výdechový proud velmi jemně koordinovat. Potřebujeme se rychle a hodně vdechnout a pak hodně dlouho a pomalu vydechovat. Pojďte to zkusit ještě jednou, pojďte se zkusit nadechnout co nejvíc a pak jenom vydechnout, pustit to. A cítíte, jak ten, vlastně ta elasticita
hrudníku a všeho, jak vlastně zajistí, že ten výdech je velmi rychlý. Jo, jak vlastně jsme ty tkáně roztáhli, tak když to pustíme, když to uvolníme, tak ten výdech je potom velmi rychlý. A teď to můžeme zkusit ještě jednou se hodně nadechnout a ten výdech co nejvíce brzdit. Pomalinku vydechovat. To je to, co vlastně děláme při řeči. Při řeči ten výdechový proud takto velmi jemně zpomalujeme, ovládáme, abychom mohli mluvit hodně dlouho, abychom vlastně ten poměr, to je mezi jedna ku dvěma, jedna ku dvou, dvě ku třech, něco takového, změnili na třeba jedna ku desíti, čtrnácti někdy dokonce. Jo? To znamená, my se potřebujeme rychle nadechnout a potom hodně rychle vydechnout. Pardon, naopak, dlouho a pomalinku dechovat, abychom... Vlastně je to evolučně výhodné, protože když jsem schopný něco takového udělat, tak je to lidi neskáčou do řeči. A je to jak jemné to ovládání dechu je strašně zajímavé a uvědomíme si to tak, že teď už poměrně dlouho mluvím několik to a ještě jsou tady. Ale i tak bych byl schopen vlastně po tom dlouhém projevu ještě zasílit a třeba jít zase nahoru a něco takového. To je úžasná schopnost, kterou my máme a kterou žádný jiný tvor nemá. Když si vezmete lidoopy, tak ty prostě se nadechnou a co se to vydechnou, nic jiného neudí. Jo, ale my jsme schopni to opravdu ještě dokonce ten subletální tlak pak pod nasypkami velmi jemně ovládat až dokonce. Klíčové je postavení těla. Tady je to taková krátká animace. To, co na ní ale důležité je, to, co se ve skutečnosti nehýbe, vidíme, že bránice je přichycená k páteři. Bránice je přichycená k páteři a to svědčí o tom, jak klíčové je postavení těla pro správné dýchání. To je něco zase, co si málo kdy uvědomujeme, ale když to prostě střebení, nestojíme rovně a tak dále, tak ten hlas nemůže vznikat správně. A dechová opora nemůže být správně. Tak, a to stačí do dechu. Pojďme na formační ústroj, to znamená tu složku hrtanu, kde dochází k tvorbě zvuku, ale všichni víte, že hrtan primárně funguje jako svěrač. Funguje jako vlastně ochrana dechových cest proti proniknutí nějakého jídla nebo nějakých prostě drobků do dechového systému, protože to by bylo smrtelné v podstatě, nebo život ohrožující. Takže tady je jenom takové krátké video, abyste viděli, jak intenzivní to sevření hrtanu je. Jo, tady vlastně vidíte pasivky. Ještě jednou. Jo, jak silné a ve skutečnosti několikanásobné to sevření hrtanu je. Jo, na tom se podílí x struktur hrtanu. A je to opravdu velmi důležité. Kromě toho zabírání ve smyslu ochrana dechových cest funguje hrtan i jako prostředek abdominální fixace. To je odborný termín, protože prostě, když děláme něco náročného, třeba tím bych chtěl zvednout tady ten klavír, tak potřebuji zachytit vzduch hrudníku. To je takové to, když uděláte hrt a začnete zvedat. Jo, tak tohle, to jsme zachytili ten vzduch hrudníku. A děláme to právě pomocí, mimo jiné hlasivé. Toto, proč o tom mluvím? Protože ty primární funkce hrtanu vlastně způsobily to, že náš hrtan je velmi konzervativní strukturou. Je to prostě omezené těmi primárními funkcemi, ty jsou prostě požadavek na vůbec zachování života. A ty omezily tvorbu zvuku, to jisté. To, jak my jsme schopni produkovat vás, je právě omezené tím, že potřebujeme zachovat tyto primární funkce. Takže když to porovnáme třeba se syringem ptáků, tak ta variabilita je úplně jiná. Všimněte si, že my sice umíme hlasem poměrně dost, ale v Austrálii a v Jižní Americe a Eskimáci budou umět to též. Ta variabilita je stejná v podstatě. Zatímco ptáci v různých částech světa produkují úplně jiné
jiné zvuky. Závisí částečně na pohlaví, takže typicky se dočteme
že třeba u mužů je to 120 Hz, zatímco u žen třeba 200 Hz průměrně. Ale ve skutečnosti dochází k obrovské variabilitě. Já mám s tím dva muže, kteří se od těch 120 Hz hodně posouvají. To je Barry White. I spoke to my mother, and it horrified both of us. It was unbelievable. My chest vibrated. A Barry White zpívá. Tady je Steve Jobs. Apple's a company that has, doesn't have the most resources of everybody in the world. A ten rozdíl mezi nimi, nějakých 71 Hz a 160-186 Hz, to je 17 tónů, to je půl druhé oktávy, to je strašně moc. Takže samozřejmě, jo, můžeme říct, že tedy 120 a 200 Hz jsou nějaké průměrné populační hodnoty, ale od toho se hodně můžeme odchylovat v rámci jednoho pohlaví, ale i v rámci jednoho mluvčího samozřejmě. Já normálně mluvím takhle, ale kdybych sem přišel a začal jsem mluvit třeba takhle, tak vám to možná ani nepřijde divné, teďko by vám to asi divné přijde, jo? Ale kdybych takhle mluvil od začátku, tak to možná vám to ani nedojde, že je to nenormální statisticky, teď to myslím. Zároveň se melodie nebo používání melodie může lišit v různých jazycích a v různých dokonce i varietách jednoho jazyka, takže my můžeme hovořit o střední hlasové frekvenci, která třeba v rámci polštiny je výš. V češtině můžeme hovořit o intonačním rozpětí, což s tím trošku souvisí. Určitě si všímáte, že mluvčí některých jazyků daleko více jakoby zpívají než my. Čeština je strašně plochá. Normálně, když mluvíme česky, tak prostě mluvíme takhle pořád víceméně na jedné notě a pak možná na konci klesneme hlasem. A pak se pokračuje pořád stejně na té jedné notě, ale se pokudá už to udělat. Čeština je strašně plochá. Ve všem možné, tedy nejenom ale jiné jazyky daleko více zpívají a možná si uvědomujete, že třeba Angličanky nebo Američanky na nás velmi často působí afektovaně a je to právě tím, jak prostě udají umíly, jo, prostě tímto udělají v rámci dvou slavěk, jsou schopní udělat u druhé oktávy, stejně jako byl rozdíl mezi Barry Whitem a Stephen Jobsem. Takže intonační rozpětí, v tom se mohou jazyky a variety řešit. A další aspekt je takzvané frázování, to znamená, na jaké jednotky my tu naši řeč členíme. Ta čeština je plochá právě i v tom, že má strašně dlouhé fráze. Jak jsem říkal, my jsme schopni hodně dlouho mluvit na jedné úrovni a potom někde klesnout. Zatímco angličtina udělá, tady mám vlastně porovnání takové, když si představíme tyto dvě věty, tak česky povídat si o tomto tématu je velmi zajímavé, můžeme říct jednu frázi, možná bychom to mohli rozdělit na dvě. Povídat si o tomto tématu je velmi zajímavé. Zatímco v angličtině máme this topic is very interesting to discuss, taky by to mohlo být takto najednou, ale angličtina má daleko silnější tendenci třeba podnět. Z podnětu udělat samostatnou rozhodečkou frázi, this topic is very interesting to discuss. A nebo dokonce ještě přidám jednu, this topic is very interesting to discuss. To znamená sedm slov, tři fráze. Kdybychom takhle mluvili česky, tak to zase zní hrozně nedůvěryhodně. Prostě ta čeština je plochá z nějakého důvodu, na čem předtím se to asi líbilo, ale bylo prostě angličtina funguje úplně jinak. Tak, pojďte si chvilku, mluvit. Pojďte si říct takovouto větu a pojďte vyrobit takovouto melodii. Monotónní nárůst. Pojďte to zkusit. Jo, něco takového. Jo, děláte to. Tak. Tak, pojďme obráceně. To zní opojeno hrozně, že jo? Tak, pojďme zkusit něco trošku přirozenějšího. Pojďme zkusit toto. Tak, teďko to pojďme takhle.
A to už je zase moc, že jo? Jo, ale ta angličtina mohla vypadat třeba právě takto. Jo, čeština je pravděpodobně to zelené, nebo tak nějak by mohla být, řekněme. Zatímco to modré už prostě působí divně, že jo? To působí právě afektovaně třeba. Takže takto se mohou právě jazyky, nebo jak jsem říkal, i variety, akcenty různých jazyků lišit. No a samozřejmě, že roli hrají afektivní psychologické faktory, to znamená pomocí melodie vyjadřujeme různé afektivní stavy, emoce, nálady, ale třeba i nějaké dlouhodobější osobnostní rysy, protože je jasné, že introvert bude pravděpodobně i melodický trošinku jinak než extravert. No a konečně zmíním situační faktory, protože samozřejmě, třeba když tady projde retirák, tak já jsem sice zmlknul, ale kdybych chtěl mluvit dál, tak bych pravděpodobně musel mluvit výš a také hlasitěji, abyste mě rozuměli. Stejně tak, když třeba někdo mluví do telefonu, si všichni takže mluví velmi často úplně jinak, než normálně. To, jak ta základní frekvence je variabilní, se projevuje v tom, že chvilinku dostávám korazní fonetice. Když někomu řeknete, aby změnil svůj hlas, tak to je to první, co změní. V podstatě by se dalo říct, pokud chcete maskovat svůj hlas, pokud to mluvčí chtějí, tak právě změní základní frekvenci. Typicky muži začnou mluvit níž, ženy začnou mluvit níž. A náš výzkum ukazuje, že 60% lidí něco s mnohem udělá. To znamená, že vlastně nejčastější parametr, když chceme cíleně měnit svůj hlas. Takže já jsem na začátku říkal, že ten hrtan je konzervativní struktura a je pravda, že nějaké fyziologické limity nám nastavuje, ale ve skutečnosti jsou velmi štědré. My jsme schopni si melodicky hrát daleko více, než to v češtině typicky děláme. Tak. Takže zatím jsem hovořil o rychlosti klikáním hlasitek, o základní frekvenci, ale hlasitky ve skutečnosti nevydávají tu jednu základní frekvenci, kterou vy vnímáte jako výšku mého hlasu. Ve skutečnosti je to složený tón. Kdyby to byl jenom ten základní tón, já pustím jednu větu takhle. Maminka se zeptala Milana. Tak, kdyby to byla jenom sinusovka, kdyby to byla jenom ta základní frekvence, tak bychom si to skutečně, jo, ty hlasitky by vydávaly něco takového, jo. Ale ve skutečnosti ty hlasitky nějak takhle, jo. To znamená, ty hlasitky vydávají zvučivý, složený tón, a jenom ten je právě schopen vlastně vybudit ten vokální trakt, abychom mohli vytvářet všechny ty hlasy. Takže ve skutečnosti ty hlasitky neklikají jenom jednou nějakou frekvencí, ale mnoha frekvencemi najednou, takže ty první tři, co vidíte, to je jako struna. Jo? To je vlastně taková paralela hlasitek se strunou, takže vidíte nějakou tu základní frekvenci nalevo, druhou, třetí, harmonickou složku a tak dále, až 15. 20. Ale zároveň si všimněme, že ty hlasitky jsou trojrozměrné, to znamená, nejsou to struny, a klikají i ve vertikálním smyslu. A ve vertikálním smyslu. A všechny tyto způsoby klikání hlasivek my ovládáme najednou a jsme schopni je ovládat dílčím způsobem. To znamená, aniž byste to věděli, když měníte svůj hlas, a teď nemyslím výšku, ale to, jak ten hlas zní, za chvilku ukážeme, tak právě třeba posílíme tu druhou složku, jo, tu druhou zleva. A když posílíme do třetí, tak to zase bude znít jinak. Jo, takže vyzkoušíme. To, co nám to umožňuje, kromě těch svalů, je velmi složitá vnitřní struktura hlasivek. Protože hlasivky v podstatě jsou velmi jemně vrstvené, je to, mohli to říct, pět vrstev. Ta první je jenom epitel, to je jenom povrchová vlanka. Ale vidíte, že ty hlasivkové vazy, že to vazivo má tři vrstvy. A to jsou vrstvy, které přecházejí vlastně od velmi pružného, jemného elastinu postupně po velmi tuhý kolagen. Jo? To znamená, je to přechod od toho pružného, kmitání schopného vaziva až po to nejtužší. No a potom je tam ten úplně nejhlubší sval. To znamená vlastně pět vrstev, které nám toto umožňují na mikroskopu, kdy to vypadalo nějak takto.
tři vrstvy vaziva. A to je to, co nám umožňuje právě ty vlastnosti takto efektivně používat. Takže ta struktura vazivek v kombinaci s tím, jak velmi jemně jsou naše svaly, ty vnitřní hrtanové svaly, schopné to nastavení vlastivek ovládat, vede k tomu, že se nám, že jsme si vytvořili různé kvality pasů, které opět jsou komunikačně funkční, protože je používáme pro konkrétní komunikační účely. Takže pojďme trošinku podrobněji se na to podívat. To, co vlastně my pomocí všech těchto nastavení měníme, jsou tři parametry napětí. A to je napětí adduční, to znamená, jak moc jsou hlasitkové kvapky přitahovány k sobě. Je to podélné napětí, to je to, jak se natahují, to jsme viděli právě paní profesorky Kalkové. A pak je to středové stlačení, to znamená, jak je k sobě tlačíme v té středové části. No a na základě toho můžeme vlastně definovat normální fonaci, nebo samozřejmě se používá termín modální fonace, kdy vlastně všechny tyto parametry jsou nějaké neutrální hodnoty. A jakékoliv odchylky od toho jsou právě ty různé funkční komunikační kvality. Takže dyšná kvalita hlasu je něco, kde vidíte, že adduční napětí je nižší, protože hlasivkové kvapky jsou od sebe oddálené. A to je takový ten hlas minimálně třeba takto, když mluvím, jo, ale můžu vlastně pokračovat a přidávat toho šumučí záležit více, až prostě je to skoro už tam všechno. Jo, je to vlastně, neberme to jako kategorii, spíše jako kontinuum, každé z toho je kontinuum od té normality. Jo, čím více otevírám v zadní části hlasivkové kvapky od sebe, tím více toho šumu tam dojde a když je otevřu moc, tak už přestanu vmitat a je to úplný šepo. Jo? Tak. Třepená fonace, to jsme trošku slyšeli u toho Garyho Whitea, třepená fonace je takové, to jako když vidíte takhle, jo, někdy tak jako mají teď poslední dobou tak jako oky rádi mluvějí, mladí. Minimálně v Americe je to hrozně cool. Takže to jako vidíte, že takhle se hodně jako teď mluví, ale samozřejmě to není moc efektivní, protože mě moc, kdyby nebyl mikrofon, tak už mě asi neslyšíte. Jo, ale tento typ používání hlasu z nějakého důvodu je velmi častý. No a napětá fonace, to je to, co známe třeba z křivů. To znamená, když hlasivky napínáme, tak můžeme zase, a zase to je kontinuum, prostě můžu napínat takto a všechno. Ta dyšná fonace tedy, to je něco, co používáme typicky, když se nezdělí něco tajného nebo důvěrného. Samozřejmě to může být používané pro navození intimity a je zajímavé, že dyšná fonace se ustavila v podstatě z hlediska fyziologického jako specifická kvalita hlasu u žen. Protože oni mají ty hlasivky malinko, já tady ukážu, ty hlasivkové kvapky muži mají více jakoby do pravého úhlu tady, zatímco ženy tam mají takovýto, jo, skutečně je to tam úhel. A to vlastně vede k tomu, že ten vzduch tam uniká téměř vždy. To znamená, ženy mají typicky dyšnější hlasy než muži. To tady příklad. No já jsem byla taky překvapená, když mě oslovil pan režisér Vejdělek. No. Přišel za mnou jak student s kytkou a nabídl mi tuhle roli. A já jsem řekla, proč já? Proč já? Toho konce. Jo, takže dyšná fonace u žen velmi typická. Třepená fonace, třepený hlas, to je právě charakteristické nízkou frekvencí, to znamená, to je to, jak jsem ukazoval tohleto, ale je zajímavé, že to umí třeba i malé děti, jo, to není jako, že by byly potřeba napadnout dlouhé hlasivky. Velmi často to kvitání bývá aperiodické. Angličtině tomu říkají vocal fry, jo, jako smažení, protože to zní jako, když smažíte vajíčka, jo, to, vlastně už slyšíme jednotlivé kvity hlasivé, když jdu hodně nízko, no a dosahujeme toho tak, jak vidíte na tom obrázku, že právě to adduční napětí, co znamená to středové značení, je výraznější. Ty hlasivky musíme ve skutečnosti hodně k sobě přitlačit a ten vzduch jenom tak jako promluvává mezi nimi. My to typicky děláme všichni, když končíme prozodické fráze, když klesáme, tak tam prostě ty hlasivky už tak
nejemně ovládáme, řekněme, a prostě skončíme na to. Jo, to děláme běžně, ale právě, jak už jsem naznačil, zejména mladé Američanky si to osvojili jako jakýsi výraz identity, takže... I on the way here, I saw a guy on a motorcycle, and he had a beautiful beard and a motorcycle hat. Really sexy. Shotgun. I have two homes. I have one in Las Vegas and one in LA. I am aware of the party that's going on. A lot of the people are very intoxicated during the shows. Jo, takže tohle je skutečně jako velmi charakteristický Kardashian, prostě takhle mluví pořád v podstatě a tak dále a tak dále. Samozřejmě je otázka, jak to lidi vnímají. Na jednu stranu všichni říkají, jak je to hrozný, a na druhou stranu to ale všichni dělají, takže vlastně nevím. Je to relativně nová, nebo nová, 20 let třeba věc, vycházejí články, jestli je to snaha přiblížit se jako mužům a znít tím kompetentněji, že jo, protože je to prostě nižší frekvence. Ty spekulace jsou různé, skutečně sociolingvistické, a je to jako velmi zajímavé téma výzkumu, které je bohaté, protože samozřejmě vlivem médií a tak dále se to z Ameriky šíří i dále. Tak. Napjatá fonace tedy, to je, tam je jasné, že musíme ty hlasivky intenzivně sehřít, takže vysoká aktivita svědačů. A opět tím, jak je to hodně k sobě přitažené, tak ty hlasivky, tak vlastně už to neovládáme tak jemně, takže jsou tam různé odchylky, jak na frekvenční, tak amplitudové škále. Je to drsný hlas, mám tady ukázku do Jarosław. I don't know, dude. Did pretty good, but I had the drums in those days, you know. Oh, you didn't use the drums at all? I had the drums, and then they didn't have mics. I said, what to be on, you know. So you line you all up like on a bandstand? Or? Well, we stood in front of this horn and played, and then they had to have a solo, and they would get in that horn, else you wouldn't be heard, you know. So that's the advantage they have today, you know. Tak. No a ten drsný hlas vlastně může vést někdy až k tomu, že to napneme tak, že dokonce začnou kmitat falešné hlasivky. Jak se říká ventrikulární fonace, takové, ty už nemají svalový základ, takže nejsme schopní je ovládat, ale pokud někdo třeba má kvůli rakovině otokorovaný hrtan, tak někdy jsou schopní právě používat ventrikulární fonaci a aspoň tak tedy hlas produkovat, ale je to hlas velmi nepříjemný, možná ho znáte. I'm Batman! Jo, jo, to jsou falešné hlasivky, jo. Takže občas prostě to napneme tak, že konce začnou kmitat i falešné hlasivky, tak kmitá to všechno najednou, nebo jen, to bylo si samostatně falešné hlasivky. Kromě toho, to zdaleka není všechno, určitě jste slyšeli o falzetu, což není jenom vysoká frekvence, ale opět i jiný způsob kmitání hlasivek. Můžeme ty typy různě kombinovat, to znamená ve skutečnosti můžeme mít třepenou fonaci a dyšnou zároveň a tak dále a tak dále. Každopádně tedy toto všechno využíváme pro, jak už jsem říkal, signalizaci afektivních stavů a i když jsem hovořil o fyziologických limitech, tak ve skutečnosti vidíte, že ta paleta, kterou jsme schopni hlasivkami vytvořit, je opravdu velmi široká. Já bych se rád zeptal na ten falzet. Je teda fyziognomicky tvořený, protože jsem se dočet spoustu různých názorů, tak jenom jestli byste to dokázal. Hlasivky kmitají jenom na přední části, kmitají velmi málo a velmi vysoko. Já jsem vytvořil falzet, myslím asi 560 Hz, jsem to povedl udělat svým hlasem. Jo, ale ty vlastně hlasivky, když to vrátím, takhle. Tak to vlastně jenom třeba taková letář. Jo, to znamená, zase, musí to hodně sevřít. Jo, abyste se dostal tak nahoru, tak hlasivky jsou samozřejmě hodně natržené, ale tady hodně sevřené, takže vlastně kmitá jenom tato ta část a kmitá jenom zlomek toho, té amplitudy, kterou kmitá tady. Jo, prostě. Nevím, jestli takhle stačí víc asi neřeknu, ale tak, pojďte si to vyzkoušet. Pojďte si vyzkoušet nějakou větu, to je jedno, cokoliv, a
pojďte si zkusit to udělat opravdu tak, aby to byla kontinua, jo? Aby to bylo s normální směrem, když ne, prostě něco takového, když se to jako jemně něco říct, takový, jo, ten nějaký jemný hlas, až to je jakoby šeptavé, až jako skoro na stupně šepotu. Jo, a potom podobně třepená, to znamená, pojďte mluvit tady takové, až jako hodně nízko, jo? A tlačená opět kontinu, kdy budeme malinko, prostě přitlačovat, až jako budeme tlačit hodně, až si tam prostě tam zmarí ty hlasivky falešné. Jo, pojďte to zkusit klinku. Téno, větu, se, jo. To se mi to krásně povedlo dneska. Něco takové. Dáte pořád takhle, anebo naopak, když teda dáte hlavu na prsa,
Tak to bude znít jako takový ten výdek. Yogi Bear. A když si vezmete ty extrémy, to znamená, když úplně dáme hrtan dolů a úplně nahoru, tak to je třeba 3 cm rozdíl, což je v podstatě průměrný rozdíl mezi mužem a ženou téměř. Jo, to je obrovská variabilita, kterou jenom jedním nastavením děláme. Zvýšený hrtan je něco, co se velmi často stává problémem, zejména profesionální mluvčí. Pokud jste učitelé, tak pozor na zvýšený hrtan. Zvýšený hrtan totiž znamená, jo, to nemusí být tak, jak jsme to dělali, ale jako i trošku zvýšený hrtan, když prostě budete mluvit takhle něco takového, tak vlastně tím totiž napínáme hasičky a oni se nám daleko rychleji unaví. To znamená, velmi často u terapii, když přijdete k nějakému hlasovému poradci, je mluvte níž trošku, snížit, protože tím se i sníží ten hrtan. Jo, můžete si ho z začátku jako skutečně aktivně tlačit dolů, ale on se to prostě člověk se to naučí. Jo, takže snížit hrtan je velmi častou terapeutickou pomůckou, pokud vás trápí hlas, pokud prostě neuzvete ty svoje třídy 5 hodin nebo kolik hodin v kuse, tak je to právě často, protože máte nesprávně nastavený hrtan. Takže to je velmi častá pomůcka, jak mluvit efektivně. Tak, druhé místo je úplně na druhé straně, kde můžeme něco měnit. Ale vlastně dosahujeme podobných účinků, protože nastavování rtů opět mění rezonance v tom smyslu, že když zaokrouhlíme rty, když budu mluvit takhle, tak to slyšíte, že prostě ty, že jsem prodloužil ten vokální trakt a tím pádem slyšíte nižší frekvence. No, když se začnu usmívat, tak ten vokální trakt zkracuju a vy slyšíte nižší frekvence. Proto se nedoporučuje zejména mužů se moc smát, když mluvíme, protože to zase tak atraktivní. Ono to možná hezky vypadá, ale moc zřetelé se. Ale vlastně děláme tím opět něco podobného, jako v případě hrtanu, ten vokální trakt celý zkracujeme nebo prodlužujeme a tím měníme jeho rezonance. Dále na zadní trakt my můžeme nad rámec opět běžné variability, běžných nosových nebo nosových pásek, můžeme zapojovat nosní rutinu nebo ji odpojovat. Takže určitě víte, že prostě jsou mluvčí, kteří prostě mluví na svém pořád takhle. No, často slyšíte někdo profesionální mluvčí, že jako hodně houští nosem. A naopak třeba, když má někdo nějakou poruchu, nebo když má to samozřejmě jinou, ale může to být i nějaká porucha výraznější, typu zbytnělá nosní mandle, tak prostě to zdí, jako kdybyste měli tu líbu pořád, že jo? Prostě, že mě mluvíme jako bez těch dezálních vlásek, takhle. Velmi zajímavé jsou vedlejší nosní dutiny, jsou tam, jo, tady vidíme trošku naznačené, to jsou vlastně pneumatizované kosti. A nosní dutiny je něco, co se vyvíjí vlastně třeba do 20, do 25 let života, některé z nich. A říká se, že je to právě to, nebo normálně, jeden z faktorů, který přispívá k tomu, že každý máme trochu jinou kvalitu hlasu, jinou barvu hlasu. Protože ty vedlejší nosní dutiny se vyvíjí skutečně až desetiletí, některé z nich, a proto se barva hlasu usazuje až po nějaké době. Tak. No a možná to znáte jako otevřenou a zavřenou hůňavost, tak se tomu říká tady v logopedii, když právě máme nosní dutinu stále otevřenou nebo zavřenou. Nazalizace se používá jakožto výraz sarkazmu. To se zdá, že je univerzální, že jak v angličtině, tak v češtině, prostě když někdo jako nazalizuje, tak to je prostě takový to sarkastický. Já myslím, že tady existuje lepší příklad. Já myslím, že já jsem schopen se dohodnout. Nemusím si padat kolem krku s někým, paní Rokova, ale dohodnout se a podat si ruku, já opravdu jsem schopen a je to jasný, ale... Já si vždycky říkám, jestli u Klauze napřed byl sarkazmus a pak nazalitá. Nebo obráceně. Přijde mi to dokonalé jaksi skloubení tedy osobnosti a hlasového výrazu. Jak jste studoval třeba, nevím, jestli to byla ta Kardashian nebo Klaus,
Když jsem to sledoval několik let, protože mi tam není úplně jasný, kdy třeba přepený hlasila. Jestli se to nejdál se neměnilo. A pokud se to teda nemění, tak... Co myslíte? Co se nemění? Pokud se vás dobře pochopil, jestli se nemění její způsob roje. Když mluví veřejně, tak skoro ne, no. No, a tak chci vědět, jestli se nemění, číslo je to ale dlouhodobě. Tak to asi není hra, to není něco, co dělá schválně, to je něco, co je tam přirozeně, nebo ne? Ono je to podvědomě velmi často. To je prostě někdo, kdo začne dělat. Sociolingvistická změna probíhá tak, že to někdo začne dělat, typicky má nějaký vliv v té komunitě, ostatním to přijde cool, ale jako asi si někdo neřekne, ty jo, ta hezky přepí, že jo. Ale prostě ty změny se šíří podvědomě, to je jako kolektivní podvědomí a ty změny se takhle šíří, ale jako těžko se to stopuje samozřejmě, jako že byste řekla, ten s tím začal, možná jo, možná se to dá třeba u lexikálních změn, že jo, by se dalo říct, někdo s tím přišel, ujalo se to a rozšířilo se to i mimo komunitu toho konkrétního mluvčího. Ale zvukový změn asi velmi těžko řekneme, jak k tomu došlo, nebo kdy to začalo, ale prostě je to imitací, ale imitací podvědomou samozřejmě. A já to protože tam se o něčeho jiného, že? Tam to naštěstí moc lidí neimituje. Já jsem nevyslala těm lidi, co imituje, já jsem myslela, ne, jestli je tam prostě během těch, já nevím, 20-30 let, co můžete poslouchat, jestli je tam nějaká fakt změna, nebo je to pořád od začátku až do teď, to samé. Já teda z psychických důvodů neposlouchám, ale myslím si, že jako, co ho znám od 90. let, že se to pou nezměnilo. To je pořád stejné. Je to nějaká charakteristika, nedokážu úplně říct, jako říkám, toho Klause specificky se mi to tak krásně snoubí s tou osobností, že by mě zajímalo, co přišlo dřív, ale... poslední bod ještě tady mám u toho, že se ukázalo, že když třeba herci mají hrát nějaké role, jo, když prostě herci řeknu, zahrají nějakýho drsňáka, nebo zahrají prostě rostomilou starou babičku, nebo zahrají nějakýho prostě, nevím, to je jedno, takhle to myslím, že asi 20 rolí z nich takhle dali hercům profesionální a ukázalo se, že nazalita poměrně výrazně koreluje s vnímanou agresivitou, to znamená, ty role, které byly agresivní, agresivní role byly denazalizované, to znamená, tam právě bylo takové, jako by byly přeraženou dostu přepášku třeba. Zatímco ty submisivnější role měly denazalizovat více, jo, to jako to Klausovo řekněme. Jo, ale ty submisivnější role prostě ti herci hráli, předváděli s vyšší mírou nazality. Tak. Budete zkoušet, nebo? Pojďte si to zkusit. Můžeme zase nějakou větu prostě, jo, takže zvýšený hrtan takhle, snížený hrtan takhle, jo, smrty, zaokrouhlené, zaostřené, nazalizované a nazalizované. Já to nechám zase spíš kvůli časových důvodů i na domů a pojďme dál. Další místa, kde můžeme takto měnit vokální trakt, nastavení dlouhodobé vokálního traktu, je jazyk. A tady je to asi nejméně intuitivní, protože, jak jsem říkal, jazykem potřebujeme dosahovat těch fonetických cílů, ale jsou to vlastně sekundární posuny jazyka a je to proto, že ty všechny svaly, jak jsem o nich hovořil před chvilinkou, vlastně znamenají to, že my z hlediska fonetického jazyk pro nás jsou vlastně dva orgány, minimálně dva orgány. Je to ta přední část, špička a čepel a naopak hřbet. A my těmito dvěma částmi jsme schopni do jisté míry hýbat samostatně. Jo, takže fonetické šlení vidíte tady. No a to, co my jsme schopni dělat právě nad rámec těch hlásek, je, že celý jazyk, celý hřbet jazyka posuneme směrem dopředu,
to známe dobře jako palatalizaci, ale je to spíš takové to prostě to čemu můžeme říkat šišlání. Jo, když šišláte prostě na miminka, tak prostě se ten jazyk celý takhle jako posunul ještě jenom dopředu a slyšíte, že to malinko ovlivňuje ty některé ty hlásky, jo. Jo, takže palatalizace je posun hřbetu jazyka směrem dopředu, na to zase je hlásku. Takže si elektrárně podle vás, jak vy tam vysvětlujete, vzniká ten proud asi tím, že tam prostě nějak všichni jsou nějakýma lišíma ohonama. Jo, tady to je ještě dohromady teda s zaokrouhlením rtů samozřejmě, jo, ale palatalizace a rty, to je tak, takže to je jeden posun. Ten druhý posun je posun hřbetu až spíš kořené jazyka směrem dozadu. Tomu říkáme faryngalizace, protože faryng je hltan. Takže vlastně posouváme ten kořen jazyka směrem k hltanové stěně. A to je taková ta řeč, taková, ale jo, tak to nebyl smícháte, já vám jeden krásný příklad. To mimochodem si všimněte, následující mluvčí, kromě toho, že faryngalizuje, tak kolik toho ještě dělá, na to, že je to profesionální mluvčí České televize. No, musím se přiznat, že konkrétně u práce mám za to, že jsem byl možná od někud veden k tomu, co dělám, protože to, co dělám, je v podstatě výsledkem obrovské schody náhod, která mě přivedla až do České televize, aniž bych to předtím nějak výrazně plánoval. To je neuvěřitelný soubor řečových vad. Ano. Jo. Kromě teda toho právě toho posunu faryngalizovaného jako dozadu, ale jako dentální DL, no. Tak jo. Takže tím jsem uzavřel jednu část, nebo tu hlavní část, ale to, co chci vlastně ukázat, je, že ta artikulační variabilita krásně se projevuje pomocí metod, které můžeme používat, které se používají na zkoumání. A chci ukázat jenom dvě videa, která byla pořízena něčím, co u nás není a nevím, jestli někdy bude. Je to magnetická rezonance, která je pořízena v reálném čase. Jestli jste někdy něco takového viděli, dnes je možné prostě posadit mluvčího do magnetické rezonance, teda posadit položit, že on se tam leží. Ale i tak v tom jsme schopni mluvit a on to v reálném čase skutečně zobrazuje ty orgány. Takže tady pustím jednoho rapera a jednoho beatboxera. Cause I feel like I'm running in the field, like I gotta get away, get away, get away. Better know that I don't and it won't never stop, cause you know I gotta win every day. See, they don't really want to pop me, just know that it would never stop me. And I'm gonna be a little cocky. Oh, you ain't never gonna flop me. Every time I come to you, you gotta sit, and then I gotta go, and then I gotta get it, and then I gotta blow, then I gotta show me anything that you think you can be doing, because it doesn't matter, cause I'm gonna da-da-da-da-da. Everything to murder, everything, anything about a movie, about a thing, gotta do a lot of things. Clear to a couple of jiggas, man, I'm always winning, and I gotta get it again and again and again. Tak. A tady si všimněte zvláštního pohybu při beatboxu. Tohle to je to. Na to. Myslím to ještě jednou. Všimněte si, co všechno, co tam víme. Jo, tak za první dělá tady ten nějakou takovou bizarní retroflexní vibrantů opatrol, nevím já. Ale všimněte si, jak se líbí třeba i měkké patro nebo hrta, nebo všimněte si toho celku, ne toho jazyka, který je na tom samozřejmě nejzajímavější. Propojíme, tak
Vidíme, co všechno nám ten hlasový a řečový mechanismus umožňuje. Já tady mám 4 ukázky a poprosím, abyste řekli, vždycky uslyšíte dvě věty prostě na jednou, každé té ukázce. Byl jste už jednou volavu před první reportáři, zatím pouze úsměv. Reportér již byl jednou varován při první reportáži, která se na dané téma točila. A vaší úkolem je říct, jestli je to stejný mluvčí nebo ne? No. Ještě jednou. Byl jste už jednou volavu před první reportáži, zatím pouze úsměv. Reportér již byl jednou varován při první reportáži, která se na dané téma točila. Tak, druhá. Ufám, že to je ten svůj úkol? Jasné, to víš, že jsi taky v té chvíli. Maminka se zeptá Milana. Milan, už máš to tvůj úkol? Ne? Jo. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Vlastně jsem tě chtěl poprosit, jestli mi s tím nepomůžeš. Jsem rád, že jste dnes vynechal zkusku u firmy Lotos. Muž na druhém konci drátu projevil nejprve radost nad tím, že reportér vynechal zkusku u firmy Lotos. I tohle byl stejný. Všechno to byly stejný mluvčí. Já už jsem to prozradil bohužel neobratně, ale slyšíte, jak obrovský rozdíl to je. A hlavně tady u toho posledního. To je z té studie, kterou jsme právě dělali na maskování hlasů. Jo, změňte svůj hlas, co nejvíc umíte. Jo, a přeštěte celý nějaký hlas. Všimněte si, že ten poslední, přitom to první je maskované, to druhý je jak mluví normálně. Jo. A to maskované, ale vlastně zní normálně. Takhle bych klidně někdo mohl mluvit. Jsem rád, že jste dnes vynechal zkusku u firmy Lopos. Muž na druhém konci drátu projevil nejprve radost nad tím, že reportér vynechal zkusku u firmy Lopos. Všimněte si, že tam právě ten hrtan posunutý, jo, to znamená ty rezonance úplně takhle, jo, opak na opak, kterou mluví, jo, vnitřko. To je ten hlavní posun, jo, to je vlastně ten vertikální posun hrtanu, ale on ho udělal tak, že vlastně zní přirozeně. Takže, když to všechno zkombinujeme, fonační chování a artikulační chování, tak vidíte, jak obrovské množství stupňů volnosti tam existuje. My prostě můžeme kombinovat v úzovkách všechno se vším, a to nám umožňuje tu obrovskou bohatost našeho hlasového projevu. A když se na to podíváme už v posledních pár minutách z druhé stránky, ze stránky posluchače, z pohledu posluchače, tak můžeme vlastně hovořit o indexové složce komunikace, to se říkalo paralingvistická, ale dnes tomu říkáme indexová složka. Z anglického to index. Index znamená poukazovat. Já vlastně poukazuju svou řečí, tím jak ji používám, jak používám svůj hlas na různé aspekty své identity. Někdy se hovoří i o auditory face, jo, zvuková tvář, kterou tam se snažil vytvořit. A ty informace, které my vlastně poskytujeme, jsou různého typu. Já jsem na začátku, když jsem vám pouštěl ty 4 ukázky, tak jsem se záměrně neptal, ale pro rychlost to asi už jenom shrnu. Takže biologické informace. Jo? Poznáte něco o mé biologii, poznáte samozřejmě pohlaví, věk. Myslíte si, nebo myslíme si, že poznáme, jak je někdo veliký vzrůst. To si myslíme a shodujeme se. To znamená, když vám pustím mluvčího, tak vaše odhady budou velmi podobné, ale velmi často chybné. Ukazuje se, že v tomto spoléháme na stereotypy, protože shodujeme, ale nejsou přesné. No a samozřejmě informace o zdravotním stavu, jestli někdo kouří nebo požívá alkohol, to všechno tam patří. Psychologické aspekty, to znamená něco o psychologickém rozpoložení toho mluvčího, to už jste zmínili několikrát, různé afektivní stavy, emoce, nálady, obavové rysy, to jsem si to říkal už. Sociální, to znamená poznáte něco o sociální pozadí toho mluvčího, ať už se jedná tedy o gender. Tady jsou zajímavé věci mimochodem, jo? Protože pohlaví je jasné, ale z hlediska genderového, jak vlastně vyjadřujeme svoji identitu,
se třeba také liší v různých národech. Takže třeba se ukazuje, že rozdíl mezi muži a ženami, nějaké průměrné rozdíly, v Dánsku jsou relativně malé a v Norsku jsou obrovské. To znamená, když si vezmete rezonance vokálního traktu, které jsou dané prostě velikostí Heltanové rutiny a celého vokálního traktu, tak to asi nelze předpokládat, že by Dáni a Noři se nějak významně lišili, ale u Norů ty rozdíly jsou maximalizované a u Dánů jsou minimalizované. My jsou skutečně na koncích toho kontinua. Jo, takže vlastně vyjádření genderu ve smyslu kulturní rozdíl mezi muži a ženami, to je strašně zajímavé. Prostě, jo, nebo jsou vyloženy dialekty švédštiny, čínštiny, dialektů, kde, jak jsem říkal, že muži mají úměrně 120 Hz a ženy 200, tak ve VU, v dialektu VU, mají muži 190. Jo, že prostě průměrná hodnota se blíží těm ženským. A je otázka, co sociálního zatím leží. Tak etnikům různé aspekty socioekonomického postavení, to znamená vzdělání a tak dále a tak dále, a obecně tedy členství ve skupinách. To, co je klíčové, že toto všechno vy vlastně z hlasu a řeči vyčítáte, nebo všichni vyčítáme automaticky, implicitně, a pořád si vlastně vytváříme úsudky o těch mužích. Aniž bychom chtěli, tak si okamžitě hodnotíme člověka primárně, jestli pro mě nepředstavuje nebezpečí, to je prostě evolučně bylo důležité, jestli mě někdo chce zabít nebo ne. A pak tedy věci typu, jestli s ním chci spolupracovat, jestli je mi sympatický. Všechny tyto informace si velmi rychle vyhodnocujeme implicitně. Já jsem chtěl teďka, abyste si to všechno vyzkoušeli, ale nevím, jestli... Jo, ale chci tím spíš ukázat opět těch mnohostupňů volnosti. To znamená, my bychom teď mohli začít si zkoušet kombinovat dišnovou nebo šeptanou formaci s nazalizací a za otrolnými rty. A napjatou formaci s faringalizací, pravděpodobně sníženým hrtanem, vychové a pedozromany a tak dále a tak dále. Toto všechno bychom teď mohli začít zkoušet, abychom si uvědomili vlastně název přednášky, co všechno s tím dokáže s tím hlasem. Tak, já chci zmínit úplně na závěr, ještě napadnil. Úplně poslední věc, o které jsem zatím nehovořil, a použiju k tomu opět ukázku Miroslava Donutila. Druhý vědeček se jmenoval Kašpar. A ten zase, myslím, méně mal. Druhý vědeček se jmenoval Kašpar. No tak jsem to pozvedl. No, omlouvám se, klikám tady. No, já jsem toho Donutila trošinku zmanipuloval a chci jenom, abyste si uvědomili, jak je důležité rytmické členění, rytmus. Pustím to ještě jednou, všimněte si, i když to víc, tak si to všimněte možná snadněji, nevím, jestli byste si toho všimli, kdybych nepřekl to mobilem. Jsou tam vlastně malinkaté odchylky trvání a uvědomte si, že to působí divně. Jo, ale malinké. Druhý vědeček se jmenoval Kašpar. A ten zase, myslím, méně mal, takže na tohle, co to jmenoval. Zahujemnosti byl Kašpar někde a někomu dělal kašpařiny. A myslím si, že spojením dětí těchto dvou vědečků došlo k tomu, kde jsem vznikl já. Nevím, jestli, jo, snažil jsem se to udělat hodně nenápadně, kdybych to tam nepřekl, nevím, jestli by vám došlo, co jsem změnil, nebo co je tam špatně, ale ten rytmus je tam trošku posunutý, prostě některé slabiky jsou kratší, některé jsou delší. A jenom chci uzavřít tím, že to je možná vůbec nejdůležitější na našem projektu. Plynulost a rytmické členění, které nějakým způsobem odpovídá našim očekáváním, nebo očekáváním posluchačů, je asi jeden z nejdůležitějších aspektů našeho projektu, protože skutečně souvisí velmi úzce s tím, jak náš mozek zpracovává řeč na přednášku. Tak. Takže jenom tím chci vlastně naznačit, že řeč a hlas funguje jako nástroj pro komunikaci naší identity. Někdy se říká, že identita a její rozklíčování
sociolingvistické a všechno možné, je vlastně tak jako snažit se podívat se na koláž a učit z něj, z toho hotového produktu, jednotlivé přísady. To moc nejde. Ale v sociolingvistice vlastně, nebo i v performanční fonetice, se o to trošičku pokoušíme a každopádně vlastná řeč je fascinující. Já vám děkuji za pozornost. Přednášku a ta by teď mohla přerůst diskusi. Ono už se to tam dostávalo, ty prvky diskuse i během přednášky, tak teď máte, prosím, možnost se přihlásit a zeptat se, prosím. Já bych se dále zeptala, nejdřív vysvětlím kontext. Zabývám se klinickou psychologií a když si dávno, už je to dlouho, jsem narodila na to, že se dá poznat, to jsou studie, které měří rychlost řečového projevu v souvislosti s takzvaným vzorcem chování, a který zase souvisí s infarktem myokardu. A chci se zeptat, jestli jste na to narazil teďka někdy, protože já jsem opravdu se tomu jsem se dál nevěnoval. Souvislost osobností samozřejmě, souvislost infarktem, teda to se tím poprvé. No, tomu moc nejkou, že určitě neříkáme osobnost, ale spíš vzorec chování a souvisí to opravdu s takhle rychlou řečí, která je velmi výrazná a ten vzorec, typ chování a má vazbu na infarkt myokardu. To je zajímavé, děkuji. Dobře, děkuji. To vlastně souvisí s tím posledním, co jsem říkal, že jo, ten rytmus. A jo, věci typu překotnost mluvit třeba, ale tato souvislost, to jsem neznal, děkuji. Musel jsem se podívat. To je takové, že se to rozhodí správně, že když někdo mluví rychle a překotně, to má větší riziko. Který se jinak, jako regulace se popisuje tak, že ho přivezou na ARO, on vytrhá všechny hodáničky, řekne, že potřebuje telefon na no, takže to je v té řeči. Impulzivnost prostě. A velká žádost, energičnost, tohle všechno. To rozhodně to starší. No, tak souvisí to prostě s typem osobnosti, která v roku Zaleckování. Prosím. Mě by zajímalo, v jakém stavu je teď už forenzní fonetika, zda její rozbor už je jednoznačný důkaz v nějakém řízení při vyšetřování, zda teda dokáže doložit na 100%, že ten změněný hlas je hlas někoho, anebo je to pořád jenom rozbor přídavný, nikoliv jednoznačně usvědčující. Obecně se bavíme o behaviorálních metodách, které nikdy nebudou 100%. A jako to, co jsem pouštěl jako tu poslední ukázku, jestli je to stejný mluvčí nebo ne, to by neodhalil ani člověk, ani počítač. To, jako nebavíme se o struktuře DNA, že jo, nebo o otisku kostů, což je prostě pevný otisk fyziologické identity. Toto je behaviorální projev mluvčího, který vlastně celá přednáška byla o tom, že forenzní fonetika je strašně těžká. Vlastně, kdybych to řekl obráceně, tak pokud nám hlasy naše umožňují toto všechno s nimi dělat, tak je jasné, že určit mluvčího je strašně problematické a nikdy bych nedal 100% závěr a nikdy by to bylo úplně jasné. Jo? Někdy to slyšíte, že je to úplně jasné. Jo? Prostě někdy je mluvčí tak charakteristický, že je to okamžitě slyšet. A to holistické vnímání je naše velmi silné, ale jako stejně ani v takovém případě přídavně nedokáže být 100%. A za druhé, vždycky to bude přídavné, jak říkáte. Dovolím se zeptat z druhé strany, asi tohoto škály těch možností. Existuje nějaký výzkum, který by zkoumal, co mají některé charakteristiky sociální našeho projevu řečového blízkého rozdáleného od zvířecích projevů. Tak jsme taky zvířata, nedávno jsme ještě byli a někteří už jsme. A dá se to nějak poskrovat, když ten Barry White mluví jakým hlasem a vypadá strašně možně asi lidé, tak
on ten lev ta vrčel v té africké savaně, když jsme byli na stromě. Biofonetika je samostatná oblast, kterou my teda se nezabýváme u nás vůbec, ale je to oblast biofonetika a řekněme fonetika zvířecích projevů, že na Fakultě humanitních studií se dlouhodobě věnují některým papouškům, ale teď nic konkrétnějšího tam nevím. Každopádně, co se týče tohoto projevu, jakoby, jo, ukazuje se, že evolučně výhodné je pro muže skutečně používat hluboký hlas, protože je to právě spojené s tím, že prostě opatřit si partnerku a být schopen si ji udržet a obránit a tak dále, to je prostě evolučně výhodné, takže ukazuje se to jak u jelenů, tak u prostě makaků a všeho možného, že nízké hlasy, a tedy u lidí, že nízký hlas znamená úspěch, ovšem úspěch různého typu. Jde o to, jestli o co konkrétně těm dvěma jde, řekněme. Jestli jim jde o skutečně založení rodiny, tak ano. Pokud jde o, řekněme, krátkodobější záležitost, tak se ukazuje, že nikoli, protože naopak vyšší hlas velmi intenzivně koreluje s charizmatičností toho mluvčího a tak dále. Takže podle toho, co chcete. Hlavní kategorie určitě je zpěv. Určitě, ale zpěvu se nevěnujeme u nás. Některé věci, jako korelace s hudbou, vnímání hudby, třeba vnímání hudebního rytmu a řečového rytmu a takovéto věci, trošku jsme, nebo spíš kolegové tedy moji, se věnovali, ale jinak zpěvu se nevěnujeme. To, co je zajímavé, je vlastně to, co se ukazuje u profesionálních mluvčích, zpěváků, herců, nějaké rezonanční charakteristiky, které právě umožní to, že ovládnete místnost, aniž by bylo potřeba mikrofonu. To znamená vlastně, a je to zejména u zpěváků, a u zpěváků to začalo se zkoumat, jak jsou schopní vlastně vyladit harmonické složky toho svého hlasu tak, aby rezonovaly takzvaným zpěváckým, no, pěveckým formantem. Co tomu říká. Ale pak se tomu začalo říkat právě speaker's formant, actor's formant, ale je to pořád totéž, že vlastně kolem 3500 Hz jako vyladíme tak, aby to bylo silnější v této oblasti, a to je nějaký korelát rezonantního hlasu. Ale jinak vlastně u nás zpěvu tady se opravdu nevěnujeme. Tak, zkoušeli v obráceně, že jste třeba někoho nutil gestikulovat jiným způsobem a jaký vliv to má na tu řeč? Ne, úplně nutil někoho gestikulovat jinak, ale nutili jsme, když jsem byl před rokem a půl asi v Dánsku, tak jsme dělali výzkum, jestli, bylo ještě poměrně blízko po covidu, jestli informace, to znamená, když nevidíte celého, včetně gestikulace, když nevidíte bez gestikulace a s respirátorem, jak to ovlivňuje schopnost lidí si zapamatovat informace, přednášku. Jo, jako kdybych teď prostě tu přednášku z té
prostě měl ruce pěkně založené, tak jo, a teď vám dal test, to nemám připravené, nebojte. A nebo kdybych byl dokonce respirátor. A toho kolegu vlastně jsme nutili v uvozovkách gestikulovat v určitých klíčových, jo, na určité klíčové termíny a bylo to pro něj strašně nepřirozené. Bylo to hrozně těžké si uvědomovat, že má teda normálně mluvit a teď tady měl ten gesto a hrozně mu to nešlo. To si jako pamatuju, ale jinak gestikulaci se u nás na fakultě věnují kolegové z Ústavu českého jazyka, teorie komunikace, ale zase mají korpus, možná umřej, jestli dokonce něco neví. Čiko. Čiko, korpus a tyhle. Jak dělá ti jehlička s Evo? Jako jehlička s Evo. Jo, a nevím, jaký to je fáze, ale věnuji se tomu. Jo, jako vzniká korpus řeči s gestikulací a zkoušeli jsme to jenom takhle jako vlastně kontrolovaně gestikulovat a je to jako náročné i u relativně profesionálního mluvčího, jo, teďko tam mluvit gesto nějaký, tak to najednou bylo hrozně nepřirozené. Ale jinak ta dynamika samozřejmě, ta gestikulace a tak dále, samozřejmě koreluje s temperamentem. A u toho zvalatování textu? Já vím. To mám tři čtvrtě roku počítač, že to musím zpracovat, ale ještě pořád už co nemám. Tak je tu ještě nějaký dotaz. Já bych se zeptala, vy jste nám ukazoval pár chybných těch řečí. Máte nějaký naopak vzor, koho byste třeba doporučil, když vyučujeme rétoriku, tak koho třeba pustit studentům? Děkuji. Pánovat ukazní jistě. Často používaný, že bych měl vyloženě vzor, ne, ale jako ty strategie, jak mluvit lépe nebo zdravěji, se týká hodně právě toho sníženého hladu. Týká se to hodně frázování na spíše kratší fráze, když jsem říkal, že ta čeština je strašně plochá, tak pokud mluvím profesionálně, tak i větší intonační rozpětí, než mám normálně prostě doma a tak dále. Spíše to právě o té prozodii, o které jsem tolik nemluvil, to znamená melodie, frázování, to znamená členění na kratší úseky, výraznější používání melodie a plynulost. Ta plynulost je skutečně klíčová v tom smyslu, že je napojená přímo na oscilace mozkové. A ten nepravidelný rytmus velmi často skutečně vede k tomu, že to toho mluvčího stigmatizuje. Možná i znáte nějaké příklady osobností z našeho života, řekněme, které mluví neplynulé a jsou neoblíbení a často to třeba ani nevědí, proč jim studenti nechodí na přednášky a je to právě tím. Takže z našeho hlediska ta prozodie se vlastně ukazuje jako klíčová. I když ta čeština je plochá, tak ty prozodické výrazy jsou důležité. Učitelka, ale chtěla bych se zeptat, vnuk teď končí pedagogickou fakultu a za celý studie vůbec s hlasem nepracoval. Nebo nějakou hlasovou hygienu, nebo něco, že by asi možná pro pedagogy bylo užitečné. Já si pamatuju, že já jsem taky studoval pedagogickou fakultu a v prváku nás poslali na foniatrii, tam zjistili, že neumím ř, protože prostě, když mluvím normálně, tak to flákám. Asi do dvou týdnů jsem se ho naučil a oni byli úplně hotoví z toho, že to ještě v životě neslyšeli. Já jsem akorát prostě mluvil trošku pečlivěji. Ale jako o hlase, i když to byl foniatr vlastně, což by se řeklo více hlas než řeč, než artikulace, ale o hlase vlastně jsem se nic nedozvěděl. A máte pravdu, mělo by to tam být, nevím, jestli to není, ale mělo by to tam být. Protože konec konců učitelé jsou asi jedna z těch nejčastějších klientských skupin, tedy pro nějaké problémy potom v budoucnosti. Můžete ještě přidat jednu věcí toho učitelského úpravy, jaký vzor a model. Není to zčení ani to zvětší, ale vzpomínám si, že Faně Červená, tedy zpěvačka, Rada Dobřela, kdyby si vzpomínala, že se nerozespívává, ale pustí si desku Dietricha Fischera von Dieskau, německého basisty, úžasného zpěváka. A
teda, nebo to, já nevím, co to je, jo? Prostě to nasazení, uložení rakana určitě, prostě usadí se i v tu chvíli ten hlas, takže ona musí rozespívat z toho běžného, běžné řeči a rovno je to zpěvec. Teda, možná by to stalo za to zkoušet si někdy, když jdeme přednášet nebo do výuky, tak si pustit nějaký prostě jenom příjemně nám blízký a možná trošku lépe posazený hlas a to třeba automaticky nám podobíme. Já mám pocit, že paní profesorka Pálková, když ještě jsem studovala, takže nám něco říkala o mluvním vzoru a i o tom, že vlastně aniž to víme, tak napodobujeme nebo si přehráváme svými mluvidly to, co se víme. A dokládala to tím, že když posloucháme někoho, kdo mluví nekvalitně, tak nás začnou bolet mluvidla. Nevím, jak to řekla, ale... Myslím si, že je to, že to, co proto potřebujeme, aby to fungovalo, je to, že to neopakuju po desce, pardon, ale že to opakuju po živém člověku, protože to je, jo, fonetická konvergence, ano, to, se, jako, to je, konvergence je hodně zkoumané téma a děláme to skutečně. Zase jsou různé důvody proč, nebo teorie proč. A jedna z nich je zrcadlové neurony. Jo? Zrcadlové neurony jsou velmi silné, nebo zase různých osob různě silné, ale to, že my, když se spolu bavíme, tak vy teď jako tu gestikulaci, kterou já tady teď provádím, váš mozek dělá taky. Všechno, jo. Až do té podoby, až do té fáze, kdyby měl začít skutečně, kdybyste měl začít dělat po mně. A vlastně podobně funguje i percepce řeči. Abychom si rozuměli, tak vlastně náš mozek, nebo váš mozek, opakuje to, co já říkám, opět až do té fáze, kdy by měl začít patouškovat, kdyby skutečně mělo docházet k vydávání neuromuskulárních příkazů a váš prostě hrtan, jazyk a tak dále by to začali dělat taky. Ale to je to, co nám umožňuje řeč, že vlastně porozumění řeči, pardon. Že skutečně to tam v tom mozku probíhá, nevědomě samozřejmě, protože to je obrovsky rychlé a tak dále. Takže ta konvergence je právě daná částečně zrcadlovými neurony a částečně se říká i nějakými sociálními, jo? Vlastně existuje communication accommodation theory, podle ní vlastně je to výraz toho, že chceme lingvisticky spolupracovat. A naopak, kdybych chtěl třeba se nějak jako distancovat od vás, tak můžu jít obráceně. To je, může to být i podvědomé, nejspíš, ale strategické. Já prostě můžu říct, že s tím konkrétním člověkem nechci mít nic společného a můžu prostě jít ještě hloubš. Třeba jako hlasem, když to bude někdo, kdo mluví víš, nebo obráceně. Jo? Takže to jsou částečně i strategické, ale částečně vyloženě biologicky dané fungování našeho mozku. Ale myslím si, že abych se vrátil, že by to úplně nemuselo fungovat takto automaticky, že by to asi nefungovalo po desce. Jo, ve smyslu, naladím se na to vědomě, ano, ale spíš takto. No. Tak, ono by se ještě určitě dobře, ještě poslední dobře. Mě by zajímalo, jestli zkoumáte intonační vzorce v různých generacích. Pan profesor říkal, Soňa Červená, tak všichni víme, když promluví herec první republiky, že to je tak charakteristická, nějak charakteristická intonace. A když promluví moje vnouče nebo můj syn, tak to po každý zní nějaká ta věta, tady se malinko jste to zmiňoval, na konci ty přednášky zkoumá tohle někdo? Já si myslím, že zrovna paní profesorka Palková se tomu možná trošku věnovat bude ve své přednášce, protože právě má nahrávky různých hereckých generací. U nás ne, my to tak jako vnímáme samozřejmě, ale že bych to měl, jako, že bych mohl říct, v čem to spočívá, to vám ale tempo třeba, se vždycky říkal z Rybnická, že dokáže v tom limitu těch několika minut o tom počasí říct daleko víc než kdokoliv jiný, že? A generačně taky pan profesor Kvaček, jestli tady někdy byl, že ten mluví velmi rozvláčně a pomalu a ještě dokonce jako připraví toho člověka, aby začal s ním přemýšlet, což je jistě taky záměr, anebo když mluvíte my, když mluvíte vy ještě o polovinu, že tady seš já, že jsem o 30 let. Ale je to i idiosynkratické, jo, jako
já mluvím hodně rychle, tady se musím jako spíš držet, abych nemluvil moc rychle, ale třeba co se týče herců, tak to zkoumala kolegyně Petra Bartošová, právě u paní profesorky Palkové, myslím, že to byla diplomová práce, a zkoumala stejné hry, a teď nevím, kdy přesně, ale prostě současné a starší, nevím, jestli třeba nevíte konkrétně někdo, a zjistila, že tam rozdíly nejsou. U herců. Předpokládám, že u rozhlasových nebo televizních by to asi bylo. Jo, tak samozřejmě, bereme to jako průměr. Jo, možná zase, prostě jistě jsou pomalejší i rychlejší mluvčí mezi mou generací a tak dále. Já bych chtěla poprosit, herci, kteří prošli, promiňte mi ten výraz, rukama paní profesorky Dany Musilové a pana profesora Vyskočila, já jim všem rozumím, nemám problém, každou člověku slyším a přidám si do první kvr, protože ten sluch není zrovna nejlepší. Ale narazila jsem někde v bance v časopise na radu, jak se neužila, který radí kolegům, že nemohou mluvit jako Viktor Price, že nemohou mluvit, že musí mluvit jako ten nebo ten nebo ten policajt a jiný řemeslník podobně učitel. Mě by zajímalo, jestli se vám pan neužil ví, jak jinde mluví, když mluví slušně. Tak to asi nebyl dotaz, ale takový postek. A my už teda bohužel, když by se diskutovalo určitě ještě dál a zajímavě, s panem docentem Rozloušíme, tady máme připravenou. Děkujeme.